Dobré ráno. Já mám dneska trošku naspěch, tak jsem si řekla, že úvod k tomu vlogu natočím při své péči o pleť. Ale každopádně vítám vás u po dlouhé době nějakého vlogu o prázdninách. Jsem schválně žádné nenatáčela, protože to nesouvisí s medicínou a se školou. Ale teď už se školní rok pomalu a jistě blíží, sice zatím není úplně jasné, v jaké formě, ale každopádně já se na něj hodlám dost připravovat v následujících pár dnech a dneska bych měla mít takový velmi produktivní den, tak jsem si říkala, že vás vezmu sebou, nějak vám třeba ukážu, jak se vlastně připravuju prostě na ten začátek roku, jak si organizuju poznámky a rozvrhy a tak podobně, no a protože teď je ještě brzo ráno, tak jsem taková rozespalá, nicméně musím být docela brzo ráno v nemocnici na jednom vyšetření, takže klasicky, jako je to u mě v životě celkem typické, to ještě spojuju s životem pacienta. Jinak jsem k vám dlouho nepovídala, už je to pár měsíců, co jsem na té nové léčbě a musím teda, někde bych tady měla asi zaklepat. Musím teda říct, že to fakt jako je zázrak. Já jsem strašně vděčná, že to mám, protože fakt ty rozdíly postupně pozoruju a zlepšuje se to. No, ale to nic nemění na tom, že pořád musím chodit na kontroly a na vyšetření a tak, ale už se mi stává normálně postupně víc a víc, že přijdu na tu kontrolu a dostanu pozitivní zpětnou vazbu a ne, no jo, zase je něco špatně, tak vás pošleme tam a tam a tam a budeme dělat to, to a to. Teď už je to spíš jako, tyjo, to na vás vypadá fakt dobře. Takže z toho mám fakt radost. Já se vám musím pochlubit s tím, co se mi povedlo, protože to fakt jako mám poštu a výdejní místo různých balíčků hned v jedné ulici, kousek od sebe, pár zastávek tramvají od místa, kde bydlím. Přišel mi jeden balíček na poštu a jeden do toho výdejního místa. Říkám si super, sfouknu to cestou z nemocnice obojí. Přijdu do výdejního místa, no víte, ale my tady vaší zásilku nemáme, tak to zkuste, jestli to omylem nehodili vedle do obchodu, tam mají jinou službu výdejní. Tak jsem se tam šla podívat, jestli čirou náhodou tam nemají moji zásilku. No a ne, slečno, to my tady nemáme, no ale koukám, že tady v té ulici jsou ještě 4 další výdejní místa, tak to zkuste, možná, že vám poslali špatně SMSku. Takže teď tady tak chodím, hledám svůj balíček a pak jsem ještě teda chtěla jít na tu poštu, kde byl ten jeden balíček, ovšem my zrovna bydlíme tak, že některé zásilky nám chodí na jednu poštu a jiné zásilky chodí na jinou poštu. A já jsem si myslela, že už to podle toho poštovního směrovacího čísla poznám, že už jako nebudu po 2,5 letech, co tu bydlím, nebudu chodit pokaždé na tu špatnou poštu, když je zásilka vedle. No, ale jak si očividně nepoznám. Takže Bůh ví, jestli dneska dostanu alespoň jednu ze svých zásilek. Tak alespoň jeden balík se podařil a fajn je, že já mám teď objednané asi 4, takže vlastně vůbec nevím, co to bude a budu mít takové menší překvapení, jo, a na tu poštu teda holt asi zajdu dneska k večeru, nebo nevím, jestli vůbec na to bude čas. Tak to byl nakonec balíček ze všech nejméně záživný, byl to vitamin D3 a nějaký ještě rybí olej, co jsem se objednala v pilulkách. Pozor, tady u těch doplňků stravy je potřeba hodně koukat na to dávkování, poradit se s lékařem v případě, že berete nějaké další léky, jestli to spolu nějak nebude ovlivňovat. A taky ne všechny ty preparáty, tady ty doplňky stravy mají úplně cenu a to tělo je dokáže nějak vstřebat. Takže doporučuji se poradit s někým, kdo tomu rozumí, než začnete utrácet peníze za doplňky stravy. Ale rozhodně jsem zastánce toho, že ne všechny doplňky stravy jsou špatné a třeba pro lidi, co mají nějakou nemoc, co navíc mají nějaké deficience, proč jsem nemohla říct, co jim prostě něco chybí, tak je to určitě super varianta. Ale tak nějak jsem si říkala, že když už jsem ten medicínský kanál, takže bych asi tady měla zmínit to varování. Sice je teprve 10, ale já mám hrozný hlad a už jsem snídala, tak si dám oběd.
A mám tady rýži, kapustičky a sweet chili tofu. Dámy a pánové, situace se má tak, že jsem teď měla 2,5 hodiny volna doma, než musím zase někam odjet a měly to být produktivní 2,5 hodiny. Ale po tom obědě jsem byla hrozně unavená, po tom oběhávání těch výdejních míst a tak. No, tak jsem si řekla, že si dám šlofíka a nenastavovala jsem si budíka, protože mi to přišlo zbytečné, no a o 2,5 hodiny později jsem zjistila, že jsem spala 2,5 hodiny a produktivní zatím nebylo nic, takže vás zvu tímto na zbytek dne a ta produktivita ještě přijde, ona musí přijít, ale teď už zase potřebuju do města, tam uvidíte, co se stane a tak, no ale jako hezky jsem se vyspala. Je poněkud legrační, že já teď docela často využívám tuhle tašku, která má teda z druhé strany na spodu, nevím, jestli teda úplně vidět, logo druhé lékařské fakulty. Dostala jsem ji, když jsme natáčeli tu fakultní tour, a je taková podlá a ideálně velká a já teď vlastně všude dělám reklamu fakultě, na které nestuduju. Ups. Tak jsem vyzvedla jeden dopis, který musím předat zase dál v centru a teď mám asi hodinu a půl, než mám další schůzku zase úplně jinde ve městě, takže tam nějak dojedu a v tramvaji se mi zatím povedlo si uspořádat trošku rozvrh, přidat se do Teams skupiny, když bude online výuka, tak abych měla ty informace k tomu, jakože Microsoft Teams, a tak nějak se snažím to teda dělat za pochodu, ale ještě vám o tom všem povím večer doma. Už jsem se zase přesunula, momentálně jsem v zahradě před pražskou psychiatrickou léčebnou. Čekám tady na kamarádku, až skončí v práci, protože se potřebujeme vyfotit, mít stejnou fotku na náš web, který plánujeme, nebo obecně pro projekt, který tak nějak už asi půl roku připravujeme. No ale protože ona končí v práci až za hodinu, tak já tady v tom docela jako sympatickém přírodním prostředí, teď vám tam proletěla nějaká včela, sympatickém přírodním prostředí budu asi hodinu pracovat na věcech, co potřebuju. Mně se trošku podařilo zapomenout, že vloguju a teď jsem přišla domů už třeba před hodinou a půl a v zásadě sedím u počítače, celou dobu něco dělám. No a zapomněla jsem vám ukázat, že ta činnost, kterou jsem měla, když jsem potom se sešla s tou kamarádkou, tak bylo vlastně focení nějakých, dejme tomu, relativně profesionálních fotek na jeden web pro jeden projekt. To už jsem asi vlastně říkala, že spolu připravujeme něco, zase se to týká paliativní péče, umírání, smrti, provázení a tak. No a už na tom pracujeme nějakou dobu, ještě to chvíli potrvá. Říkali jsme si, že by bylo fajn sjednotit třeba i naše fotky tady do toho projektu. Takže jsme se byli fotit a pak už jsem hned jela domů, ani jsme si moc dlouho nepovídali. A zatím jsem stihla, víceméně jsem hodně práce udělala na mobilu, nebo potom jsem si zapla na mobilu hotspot a udělala to na iPadu v tramvaji, ale pořád toho přede mnou je docela dost, takže vám ještě tady něco ukážu. Když došlo, jak jsem dlouho nenatáčela, protože byly prázdniny, tak to může trošku vypadat v tom logu, že bydlím úplně jinde. Tak bydlím pořád na stejném místě, ale v zásadě jsme úplně předělali rozložení toho bytu, respektive toho pokoje, ve kterém bydlíme. A takže teď máme, já vám vlastně můžu kousek asi ukázat. Tamhle jsou vstupní dveře, tamhle skladuju nějaké jídlo, tady takhle je obrovitánská knihovna, která odděluje, konečně máme oddělenou postel od zbytku bytu, teď tam nemám úplně uklizeno. A tamhle mám svůj pracovní stůl s tím, že jsem prodala laptop a vyměnila jsem ho za stolní počítač, což byla jedna z nejlepších koupí v mém životě, protože ten počítač je neskutečně výkonný. A ještě k tomu mám ten prohnutý monitor, což je prostě mnohem pohodlnější, a ten důvod, proč jsem to měnila, ten laptop za ten počítač, bylo hlavně kvůli upravování videí, protože můj laptop už nestíhal ty soubory velké a tak, tak jsem si pořídila takovouhle pořádnou bednu. Protože i přesto, že už to vlastně letos dělám po sedmé, ten zápis těch předmětů v SISu, tak stejně v tom mám prostě neskutečný guláš a nikdy mi to nejde, tak jsem konečně už si zobrazila ten správný rozvrh, napsala si to všechno do kalendáře a teď už můžu trošku pracovat s tím, že vím, jak bude vypadat můj týden a co a jak. Další takovou pro mě trošku nepopulární věcí je, že si stáhnu Microsoft Teams, protože se naše škola nějak
shodla na tom, že teda všechny ústavy budou využívat Microsoft Teams, což je super, že se všichni sjednotili, ale trošku mě mrzí, že zrovna v Teams, protože z nějakého důvodu je úplně nemusím. Ale je to taková dobrá taky, a právě se dopekl chleba, je to taky taková dobrá příprava na školní rok. Kromě toho se také přihlašuju do všech těch školních jiných aplikací, abych se podívala, jestli mi tam náhodou nevisí nějaká zpráva od někoho z nějakých ústavů a tak podobně. Jinak to, jak to bude s tou výukou, má každá vysoká škola jinak a stejně tak se liší i ty výuky a ty pravidla pro jednotlivé lékařské fakulty. U nás to zatím stále vypadá tak, že praktická výuka, to znamená ta v nemocnici u pacientů, plus praktická výuka, kde je třeba potřeba mikroskopovat nebo být v laboratoři, tak ta bude probíhat normálně prezenčně v nějakých těch malých skupinách a všechny ostatní semináře a praktickou výuku, kde ale se jenom povídá, jako je třeba etika a tak podobně. A stejně tak přednášky budeme mít všechno v online formě, což je nakonec vlastně asi ta nejpřijatelnější a nejpříjemnější varianta, protože reálně já třeba na přednášky vůbec nechodím a takhle, když budou online, tak vím, že bude větší pravděpodobnost, že na ně budu koukat a jsem hrozně ráda, že nám zůstala ta praktická výuka, protože bez ní prostě si myslím, že už by to jako mohlo značit dlouhodobý průšvih do budoucna. A teď jsem si přesně říkala, že je úplně ta doba, kdy jsem to měla nechat jen tak natáčet a pak udělat nějaké nepovedené záběry nebo tak něco, protože jsem tady hrozně nadávala, protože jsem si říkala, sakra, jak to, že jsem úplně jinde, když mám být tady. Prostě proč to nefunguje, nesnáším techniku a no, je to docela legrační, ale už to vypadá, že bych se asi měla dostat tam, kde jsem, výborně jsem tam a no. Trošku mě to vyčerpalo, ale v současné době mám v kalendáři až do února všechny výcviky a kurzy a akce mimoškolní, abych věděla, jestli mám někde problém, jestli se mi to někde něco s něčím koliduje a budu to muset řešit nebo ne. A zjistila jsem, že teda budu si muset přihlásit jeden seminář s jinou skupinou, takže to asi zřídím až zítra. Ale jinak to vypadá, že ten rok bude poměrně příjemný, protože mi toto všechno tak nějak zapadá dohromady. A teď si asi půjdu dát pauzu, možná půjdu ochutnat kousek toho chleba. Jakože na první a navíc ještě bezlepkový chleba v životě to není vůbec špatné, ale že bych se jako podělila o recept a řekla, že to je super čupr chleba, tak to zase asi úplně. Teď o pár dnů později já to video opravuju a zjistila jsem, že několik těch souborů se mi tam nějak nepřehrálo. Co jsem ještě ten den dělala je, že jsem povídala o aplikaci Notion, kterou vám ale někdy ukážu v samostatném videu. Zapisovala jsem si tady zápisky z kurzu o provázení rodin pozůstalých pacientů a i těch pacientů samotných, na kterém jsem byla pár dnů zpátky, tak jsem si nějak sjednotila ty zápisky. Zároveň se také snažím ty zápisky, co jsem si poslední rok, možná už skoro dva, psala rukou, přepsat tady do těch, já vám ukážu třeba tady tu hematologii, do toho formátu s Notion, když bych tady, já nevím, rozklikla erytrocity, zajímal mě transport kyslíku, transport oxidu uhličitého, mám to schválně z tohohle důvodu, že si to nejdřív můžu zopakovat, co si pamatuju, až pak se případně podívat na odpovědi. A tak jsem včera večer, nebo ne včera, to už bylo pár dnů zpátky, večer jsem dělala něco k buňce, nějakou apoptózu jsem tam řešila a buněčný cyklus a tak podobně, protože letos už se budu věnovat hlavně klinickému základu, už se budeme učit takovou tu klinickou medicínu a potom tady mám další okénko na kliniku, která mě teda čeká ještě až od dalšího roku, ale takže jsem to přepisovala do aplikace Notion, která je ze začátku se zdá hrozně složitá, ale nebojte se toho, udělám o ní video, koukněte na videa spousty starých youtuberů, fakt si myslím, že stojí za to. No a jinak vám tady s kaktusem děkujeme za shlédnutí, pravděpodobně tady z toho vlogu bude ještě druhá část toho, jak se, teď to vypadalo jakože čtvrtá, druhá část toho, jak se připravuju do školy, protože to ještě není všechno. Pokud už vám školní rok začal, tak držím palce, aby byl co nejméně stresující za těch stresujících podmínek, které máme. A pokud vás to teprve čeká, tak znáte to, Štěpánku pravou. Mějte se hezky.